Zase točíš. Jo, točím. Zase točíš. A ještě si ty nemáš v ruce kameru. Za to vykašlal, ale já si to chci užít a nechci okay, točit. Dobře, dobře, dobře. Ne, ale já jsem to chtěl užít, mě to minule stačilo. Jsi to neužil vůbec. Já netočím dneska taky. Pojď dochází s Jáškem nějaký lidi. Dobrý den. Dobrý den, dobré poledne. Nejlépe. Jo? Kolik z deseti? Všechno. Ale chlupáku. Ano. To jste si to přivezli na PR Madrid, ty vole. Nevím. Jsem PR do z Brna. A poslouchej! To je z Kauflandu. Ne. Hej! Já chci jenom z Lidlu věci. Víte, co je tohle? Si dokážu představit tu ampuli toho testáku, jak je v té modré ampuli s tou červenou etiketou, vole, a ten Lidl pásek. Od těch formání na záde, ale on zajdu šel. Jo, jo, tak jo. On když nemá Káťu, tak použije tohle. Co? No to je tady na tom plakátu. Prej Afrodita. Aha. Ale za to je to nejvíc hustý amor, jaký ho kdy viděl. No to je pravda, to prosím, ještě jednou. Chodit v Lidlu. To no nechci. Mám? To neberu. Tady on na tvoje nohy. Ukaž nám nohy. Ty vole. Obří. Co? Proč je schováváš pořád? Jsou takový obří. Já nevím, já mám... Já nevím, je to příjemný pro mě, prostě okay. Mít jako něco okay, chápu. Zahalený, ale nechci být furt odhalený. Mně to taky je příjemný, protože já mám malý nohy, víš, tak... A ještě počkej, 3, 2, 1, jo? Dobrý, děkuju. Dámy a pánové, dnešním hostem fantastického podcastu je Jakub Chlupák. Tak, já vám řeknu o tom, jak být nejlepší benchař republiky, jak dát 280 kg na bench a jak se u toho nezranit, aby se nedopadli jako Jánko. Počkej Kubo, z toho no. Nic nebude, my jsme si tě sem pozvali kvůli účesům. Aha. My jsme chtěli trendy, jo. Mulety, jak na to? No tak... Tak já tě poprosím, jestli bys přišel na příští epizodu, dobře, která no, víš, ale, teďka se věnujeme hairstylu. Ale já bych potřeboval hlavně hosty, kteří mají vlasy. Jakože abych... No, to budeme točit spolu ten podcast. Jo takhle, jo jenom spolu, ok, no, jasný, dobře, tak to je, tak to je v pohodě, tak to je super, tak si vystačíme. Jo a Tomáš Pler má cool vlasy. Jo, to je pravda. Já ti je ukážu. Tomáš Pler taky hrozně na ten hairstyle dbá. Myslím, že příští nastřelení pojede s Jankem, ale jinak dobrý. Jo, pojď na muleta, jo? Nevadí ti to? Nebo bude to vadit tvojí ženě třeba nebo tak? A, tak jo, tak super, nevadí. Tak jsme domluveni. Tak příště jo? Tak jo, děkuju, to postavit, dobře. Benči, to nevadí, tak já... To nesnáším, jo? Čí si prosím, co ti píšu na muleta? Dobře, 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 pardon, já se mluvám. Vyfotil ses tady aspoň? Jo, vyfotil, vyfotil. To je dobře. Já mám taky, tak já pojď s tebou, tak víte, máš taky... Janko! Jaké je tvé hodnocení mých botou? Kamo, jsou příliš moderní, jsou malo lidu, jsou prostě moje boty jsou lepší. Tak jo, no, tak... Ale overall máš dobrý. Jo, děkuju. To si vážím. Honzo, jsi no. Nechal tašku na cvičení. To já už ne to, já jsem bez děláku, víš teďka. Aha. Mám krabice papírový okay. A igelitový pytle. Tak jo, takže takhle vypadá člověk, co benchuje 270, jo? No, mě říkají, že jsem takový vandrák, no. Aha. A benchuju 275. Jo, sorry, no. Co ubíráš? 5 kilo, víš co to znamená? 5? 5 centimetrů, rozdíl mezi náma třeba. Já nevím, já jsem nevěděl, jak to mám zakončit, víš co? Říkal po ní, že co? Ty stroje, no. Smírná loď. Je lepší jak Techno Gym? Je, Techno Gym je ale kámo, koukni na to. Ty máš... Koukej, kámo, co to udělal? No zvedá se to, no, to většinou stroje dělej. Ale kámo, to ty zkoušíš a to je fakt super. Máš astronautský kurz, abys na to mohl používat tohle? Ne, kámo, to je jednoduchý, tady máš, vole, obrázky pro ty kordeminty. To je fakt super stroj, jo, a tady ty taky, ale tohle je hodně dobrý. A to je hip thrust, kámo, a tady to už je tohle... To na dipy. Jo, to je takový ten Samsulek. To doporučuješ, tenhle stroj? To je taky ten Samsulek. Samsulek? Jo. Ten... Vypadáš skoro jak on, počkej. With these basic idea is I'm gonna do at least one really heavy set. And then maybe do another one if I feel like it, but... Ten multipress, ten se tě moc nelíbí. A tady je kladka, která je jako plate-out. A to taky není úplně dobrý, jo. Jako je takový divný odpor, no. Ale jinak to fitko je fakt skvělý, mi se mi tady líbí. Lekce, ne napsaný, že budeme dělat ty lekce, to jumpování na... Pilates. Ne, tohle to jumpování na trampolínu. Jo, to máš ty. To budeme pak tady prikoučovat. Jo. Proto si nás...
proto si nás zavolali, abychom tady dělali ty lekce. Takže, vítám vás u nového videa. Dnešní video jsme na další akci PR Matters, už jedna akce byla, tak kdo neviděl, tak tady máte odkaz. Dneska se jedou moje oblíbená disciplína benče, protože kdo nepochopil, jak to je ironie, benče nesnáším a jezdím je jenom půl roku. Já teda pojedu incline bench, to znamená, že budu mít tu lavici mírně nahoru, nepojedu tu na rovný lavici. A pokusím se, když všechno půjde dobře, o 140, doteď mám PR 130 na incline, zkusím 140 a uvidím, co se stane. Viděli jste to, ty první záběry, co jste viděli, tak byly ze studia vlastně z Wegliftu. Mě se teďka bude přesouvat, takže teďka to, pak to bude vypadat trochu jinak. Nevím, co všechno tady natočím, bude to spíš taková behind the scenes, co se tady děje, co se tady říká v pozadí té akce. Prvně nějaký výkony určitě uvidíte a pojedou se bomby. Tyjo, tak... Počkej, kámo. To je málo furt. Málo furt? Došel mi banán, kámo. Ty tutoriály, víš co, aby doma byl spokojený. Došel mi banán. To zrovna ty požíváš často tu vymluvu. Já bych ti dal ještě, ale došel mi banán. Chci zkoušet těch 60 dneska, nebo ne? To nedám. Že tě vyhnout celou lidi můžu. Mně se líbí, jak každý jste říct na ty rekordy 100, 150 kilo. 60 to nedám. To nedám dneska. To je marný, to já dám. Jsem necvičil teď. Šedé je moc. Jsi trénoval s Hanzem. No právě, proto nedám těch šedé, víš co. Tady říkáš, že kdyby to byla nějaká meta. 60 kilo, se nedá. Ty vážíš kolik? 90. 90? To už jíš, nebo to jíš? To máš docela dost? Takže jdem na to? OK? Jdem na to? Jeden! Tak poslední! PR Matters! Let's go! Volíme hudbu a jdem na to! Ráďa! Sorry, mě na LGG booster, já mám druhej už. Měl dva GG boostery a dám ještě králičí krev, až jsem měl od Brichty jednu takovou dobrou věc. Brichta bomby prostě. Ano, ano. Hi. Dobrý den. Dobrý den. Co to tady je? Dobrý den, pane. Dobrý den. Slyšel jsi, ne? No. Teď jsem říkal důležitý moudro, doufám, že bylo slyšet. Ne, oni tě pozdravili všichni. Jo, tak díky. Ale čekal jsem konfety a červený koberec. OK. Že jsme říkali spíš poporavě. Ale vlajka už je na plán. Král přijel. Dobrý gál. Já jsem se vám nerozbloukal. No, tak Poli, hej, overhyped. Jak se ale jak ty mluvíš prostě? Tak Jirka Král mi jak mluvíš prostě, ne? No, dobrý, tak... Takhle se to dělá, kámo, uklidni se, jo? Jsi nějak moc dostal, moc nasal atmosféru. Ne, to je dobrý. No, pojď pony, teda pony, chlapy. Kámo, já se pomíš, že mi to bude čistě... Ne, však to nedělej tím švihem, já to nedělám švihem. Ale už to jednou dál, jednou už to akorát jsem nenatáčel. Dobrý. Na kultíka dobrý. Já vždycky si u toho zraním, kámo, takže... Chceš bacha dávat, no? Já to říkám na tyhle ty. Já taky, no. To přijde jako lepší, jak se dneska cítíš? Ale, jako, čekal jsem víc, jo. A co jsi říkal, že jsi včera dělal? Měl jsem to, chlastal jsem, no. Cože? A měl jsem dýmku, pětkrát skinny bitch, jednoho burgera a dvě piva. Přijel kamarád, no jsme se neviděli. A ještě si hodně spal, ne, si říkal? Asi 3 hodky, ale já jsem přišel domů brzo, já jsem byl o půlnoci jako už doma, jo, ale prostě nějak mi našel usnout, no. Říká, nepiju, ne, jsem zvyklý, jako. Super se vyhraneš, a taky říká, to znám. Můžete je porovnat naživo, Laty. Porovnat, můžete porovnat teďka naživo. Dělej, porovnajte, teďka. To s kým? No s ním. Ale bojím se to. Jako se... počkej, to mám ukázat? Ne, jenom nohy. Počkej. Počkej. Ale můžu ukázat třetí nohu klidně ještě. Máš ten hamstring. Laty má dobrý, ne, Laty má dobrý adduktor. Jo. On má brutální adduktor. A co myslíš? Zajímavý. Na holky dobrý, hoši. Na holky dobrý. A teď ruce. Teď ruce, no. Ne, ze mě si dělal, že mám nohy v rukávu. No, to jako máš, no. Mám nohy v rukávu. On má obří ruce, jak svině. Kámo, on má... Ukáž, že je porovnání více. No. Kámo, to jako nemá šanci, Laty si myslím. Jako neříkáš, no. A
taky jako překvapit, taky se nezdá, prostě, Míša. Ale, tam je. Ty ho máš obrnutý, on má větší ten, to bříško, slavě. Ty máš tak specifický obrnutý. Dělej, pojď! Lehce, dělej! Jak nic! A dělej! Pojď! A dělej! Jo, jako šlo to, no. Odělal to teda víc ještě spotky. Jsem ti to řekl, vole, těch 165. Jo, těch 170 bych nedal, fakt ne. Ale jako na to, jak jsem se dneska cítil, tak to bylo dobrý. Vypadalo to dobře. Jo, jako. Vypadalo, že to je sexy. Tak víš, schovaný za mnou. Janko, jak to, že nebenčuješ? Kámo, protože poslední, když jsem benčoval s tebou, tak jsem napodobil tvoji techniku, tedy by mě bolí rameno, kámo. Vidíš, jako máš auru. Tak to si dělám blbě, protože mě rameno nebolí, vole. Ale kámo, já jsem byl jenom benčař, jednou jsem benčoval s tebou a už nejsou ani benčař. No, tak to jsi benčoval blbě, já jsem benčoval dobře, proto mě nic nebolí. Jo, proto zhrá. Protože dobře benčuješ, že? To benčuješ v jedné ruce, no a co? Ale mě rameno nebolí tebe, jo? Takže teď možná benču, ale jako, ty. Když jsem benčoval 140, taky mě nic nebolelo. To není dost Newtonu na to něco urvat. Ani to neucítí, dělej, pojď! Dělej! Letí tam! Dělej! Dělej! Já moc ukážu. Dáš nemáš pravo, že jim víc. Takže nic se nevíte, prosím, nepáte. Dělej, pojď! Dělej, pojď! Akcích je prostě perfektní, lidi jsou skvělí, myslím si, že spousta z nich tady zamělo svoje PR a to je ten důvod, proč tady jsme, chceme si to hlavně užít, chceme se překonávat a chceme být lepší, než jsme byli předtím. A proto si všichni teďka zatleskejte. Teďka jdem inkliny. Já jsem se teďka popral s tady Jankem, jsem trochu zadýchaný. Každopádně uvidíme, kolik tam zvednu, protože se upřímně teďka necítím potřebně. Byl tam 70 kg a cítil jsem to docela těžký. Takže dám kilčo a uvidíme. Kolik jsi dál? Já jsem teďka se pral s tady Jankem. Já jsem se teďka pomohl. Já jsem ho držel pak dole kolem krku a on mě, ale byl na mě. No. A pak jsme prostě přestali, protože on nedokázal jít na mě a taky jde. Když nemůžeš, tak kudla pomůže. Ježíš 20.
Pony, tak jestli to líbilo dneska? Hele, bylo to skvělý. Jakože, chtěl jsem 170, ale 165 taky dobrý. Já jsem chtěl tolik věcí dneska. No jasně, ale teď nemůžu mít klíče. No, jsem jak ty, hele. Ještě nebudu zdržovat. Jsem jak ty, jo. Tak nevím, kolik jste toho moc viděli, každopádně 130 jsem dvakrát failnul na incline, protože bohužel jsem si to dal. Bylo to strašně, bylo to skoro na shoulder press. Ale co už, 120 jsem dal víceméně docela v pohodě, 130 prostě nešlo. A hlavně to bylo po tom, co jsem tady 5 hodin pozbuzoval všechny. My teďka se půjdeme najíst, pokud se vám teda vydalíte like a odběr. Pokud máte něco na srdíčku, napište dolů komentáře. Ještě tady tenhle má něco co říct. On je, já jsem ho porazil dneska, tak prostě, porazil. On má dneska prostě ego dole. Ten zápas jsem tě dostal na lopatky. Hej, jako já jsem tě... Mám video, kámo, no, mám video. Dostal jsi na lopatky, ale já jsem měl ruku kolem tvojí hlavy. A kdybych chtěl, tak tě uškrtím okamžitě. Jo, v řecko-římském zápase se běžně škrtí, to jsou nové pravidla řecko-římského zápasu. Ale já jsem hrál jiu-jitsu, já jsem nehrál řecko-římský zápas. Dobrý, hele, domluv místo, domluv arenu, jdem jedna ve jedna, vy vsaďte peníze na vítěze. Jo, já budu já mít kurz. Já vsázím sám na sebe, já budu mít kurz. On bude mít kurz 1, já 12 a já mu dám polovinu těch peněz, takže víte, na koho máte vsázet. Za hovna tohle. Sačka. takže vidíme se příště. Ahojte.